S originálním nápadem přišlo církevní středisko Don Bosco. Pro sociálně slabé rodiny připravili vánoční bazárek. Sbírka nepotřebných věcí probíhala už od října a středisko nečekalo, že lidé budou tak štědří. Akci jsme vymysleli proto, protože si myslíme, že spoustu rodin s dětma před těmi Vánoci má třeba, řekněme, hluboko do kapsy, nepotřebuje třeba pomoc, ale i pro ty lidi, kteří by tady chtěli přijít a vzít si nějaké věci, tak tady ta akce je. Je to vlastně takový bazárek, že ti lidi můžou přijít, můžou si vybrat věci, ať už jsou to hračky pro děti, oblečení, knihy, boty, kabelky, prakticky lidé nám pozbírali spoustu zajímavých, pěkných věcí. Děti měly především radost z hraček a vůbec jim nevadilo, že nejsou nové. Já jsem si třeba vybrala tu myšku, co chodí. Já jsem si vzala knížky, prostě také hračky a peněženky takové dětské. Já mám doma Maro hlačet. Jsem si vybrala tuhle panenku a o tom se dozvěděl taťka, že to tu je. No, zkus si to rozložit, ať se podíváš. No, to je taky hezká košila, Halenka, taková pro. To ti bude taky dobrý, určitě. Já mám rád nejvíc draky. To jsou moje oblíbené. Je to tu dobře, no. Vypadá to, že aspoň pomáhá lidem, slabším, takže není problém. Jsou tomu dodá, no, tak děcka mají radost, hlavně na svátky. Tato žena má doma 5 dětí a vánoční bazárek uvítala. Je tu tady možnost, že vyberete nějaký pár svetrů, triček. Je to dobrý nápad. Sice manžel pracuje, ale peněz je málo. Vánoční bazárek probíhal jen jedno odpoledne. Věci, které zbyly, středisko darovalo vesničce Soužití.